Takže čaute lidi, mé jméno je Polštářek a dneska máme tady hru F1 2025 lomeno 2026, jelikož nemám DLCčka 2026, budu si je možná kupovat někdy, tak ještě dneska dám videjko z 2025. Bude to za nový tým, pojede se všechny ty, pojede se normálně asi full závod, nebo to zkrátím. Absolutinenko si mám vzít, ale asi si vemu Charlesa Leclerca. Tak a můžeme jít hrát, tady teďka budeme mít nějaký úvod, teďka to bude chvíli trvat. Bohužel tohle nemůžu skipnout, takže budeme muset čekat, než to. Tady už krásně vidíme Charlese. Tak, jdeme podepisovat a doufáme, že hnedka první závod nám půjde dobře. A pokud se ti tohle video bude líbit, dej like a odběr. A my se můžeme jít vrhnout na podepisování. No já už dopovídej. Tak a nehraju na volantu, hraju na kontroleru, protože volant si nechci moc kupovat teďka. Tak a jdeme na to. Jdeme podepisovat. Asi to necháme na 91 sezóna. Tak a máme podepsáno. Tak. A jdem na to. Nevím, jak to je s asistentama. Nějaký si zapnu, nějaký nechám to. Už se nepodívat. Dobré, takže to necháme takhle. Ještě tohle bych chtěl. No. Asi se můžeme jít vrhnout do toho. Schválně, jestli hnedka ze začátku budeme mít třeba dobrou kvaldu. Jdou se ukázat formula, no jo, no. Tak. Až se to načte. Tak. Tak. Jdeme na to. Jdeme na to. No, takhle to vypadá ze začátku. Jdeme na to. Tady se podíváme na upgradey. Máme to, takže koupíme tohle. Asi to chceme ještě před Čínou.
tady... Ne, co z toho vzít, asi vezmeme tohle. Ne, co jsem... A tady. Tak. A jdeme na to. Tak. Skipnem to. Jdem dovnitř. Projedeme si tady tohle. Jakože k Valdu si dám určitě to. Ale asi si tohle nechá na 29 kol. Jdeme zkusit tohle. Hello and a very warm welcome to a brand new season in Formula One. It's 2025. We've got a four-time world champion joining the grid. Tak, jdem na to. Okay. Tutoriál, Radio ano, check. víme Radio check. všechno. Skipneme to rovnou na kvalifikaci, protože umím Sadly, it's jezdit. time to say goodbye as free practice. Proč bych neuměl jezdit? Tak, jdeme na to. All right, let's have a quick radio check, please. Radio check. And radio check. Asi můžeme vyjet. Okay, me again, mate. We've made some changes to the way that ERS works this year, so you're going to have multiple modes to choose from in the race now. Have a play around with them in your MFD during the practice sessions and think about how you might use them on race day. I'll check back with you soon to chat more about it. Tak a jdeme na to. Do té tačky pojede trochu pomalejc. To vypadá, že bude pršet možná, hele. Tady si to stopneme, tak. A můžeme jet. Nevím, jak moc budu umět s tou trakcí. Dobrý. Oh. Dobrý, to dáme. Tak. A jedem. Zapínáme a jedem. Tak schválně. Ideálně neprobrzdit, tak ať si nezničíme pneumatiky. Tak a dobrý, a jedem.
Máme docela dost procent baterky, to by se nám mohli dát něco dobrýho za čas. Druhý sektor zelený. Do prčic. Jaj. No. Tak aspoň dojedem tohle kolo. No jo, no. To bude hrozný čas. Čtvrté hele. To je dobrý. Hop. Tak. Tam na poslední to jsme ztratili hodně toho. Vteřin, podívám se, kolik jsme tam ztratili. Pane, to budou hodně vteřin. Kdybych nezačal brzdit dřív, tak jsem ve zdi. Si teda myslím. Jsem 9. No jo, no. Tohle je pomalej čas. Tak schválně. No, hodně to jde hele dolů. Ze 4 vteřin. Tak. Jsme v pitech. Tak příští kolo, až pojedem, tak to tam dáme. To krásně zandáme a já pohru. Jdeme na to. No jo, no. Teď budeme chvíli čekat. Teď budeme chvíli čekat. Než budeme moc vyjet. A bude to trvat docela dlouho, no. To skipnem trochu čas. Tak, skipujeme to tam. Ať máme... Jsem 20. Wow. Tak. Teď věřím, že to dáme. Fuj. Mám spocený ruce. Jdeme na to.
tady to vidím, že bychom mohli dát dobrý kolo, pokud to tam zas nepoděláme. Okay, there's 2 minutes left in this session and we're in the drop zone. We need a quick lap or that's qualifying over for us. Druhý sektor fialovej. Pojď, to dáš. Si věřím. Probrždění trochu, ale no jo. Necelý 4 vteřiny. Tak schválně, na jakou pozici mě to posune. A je to 21. Yes. 9. místo. Není tak špatný. A doufejme, že to bude teda stačit na postup. To se ještě neví. Zatím to vypadá, že to je v pohodě, anebo teďka teprve jedou do rychlého kola. Jedem do bytu asi a potom se na ně podíváme. Tak 21 vteřin. To je v pohodě. Wow, dobrý. Tak jedu do bytu, oni to zatím dojedou. Tak schválně, bude to stačit na postup. A no nic, tak jsem 14. To se neví, jestli to stačilo na postup. A ano, stačilo to na postup. Tak to je dobře. To jakoby... Jsem rád, že to stačilo jakoby na postup, protože to bylo fakt jakoby... Wofous. Okay, give me a quick radio check, please. Radio check. And radio check. Tak. Co tam máme teď? Tak, asi vědem. Okay, when you're ready, let's go. Taky týmový kolega vyjíždí. Jeden taky. Doufejme, že zase nepodíváme tam tu zatáčku, protože teď jsem si myslel, že jsem mohl být lepší jak 9. Ale jsem rád, že jsme postoupili do Q2. Proč jsme nemuseli postoupit a mohl jsem to tam úplně... A mně by stačilo i 15. místo. Ale je dobře, že jsem postoupil, takže... Tak... A jedem. Hop, hop. Škoda, že jsem tuhle zatáčku neprojel takhle předtím. Bych projel líp. Bez DRSK jsem za svým týmovým kolegou. Ten má před sebou asi Rasla. Tak schválně, jak projedem zas tuhletu zatáčku. Brzdit, hop. Tak teď jsem projel naprosto nádherně. Teďka, aby jsem jí projel takhle taky.
Tak. Zapínáme a jedem. Teď se nám to musí povíst. Fup, vypínáme. Zapínáme. A jedem. A jedem. Vypínáme, tak tohle... Tak tohle se děje, že nebylo probrždění, protože jsem držel tu brzdu, co to jen šlo. Bang, bang. Tak, jedem. 91% start. Zajímalo by mě, v kolik končí ta baterka. 30, skoro 40%. Sektor 2 fialový. To bychom mohli tady zakončit to na 20% nebo kolem. Tak. No, projel jsem ji jakoby tak, no trošičku čistě. Hop. A jedem. Toto nebude pole position, ale mohli bychom být 6. o 2 pozice. Není tak špatná. Pojedem do pitu. Hop. Hop. Jakoby jsem na Q2 docela rád, že jsem to projel takhle, ale vypadá to, že nám začne pršet za chvíli. Ale nevypadalo to, že by mělo pršet. Takže nevíme se ještě, jestli bude pršet. Ale podle počasí, co to vidím... Au, tak to jsem trochu zapomněl zatočit. Hop. Podle počasí, co vidím, tak asi jako by mělo za chvíli. Tak. Tak. Tak, a jdem do pitu. Hop, dobrý. Tak, zůstaneme v pitech. No, už jsem 7. O 1 pozici horší. Si myslím, že tady bychom to už asi mohli skipnout ten čas trošku. Uvidí se, kolikátej budu. Jestli budu chtít vyjet, nebo... Tady nikdo nevyjíždí. A kolikátej jsem? 10. Asi to nechám. Takže... Yes. Protože jsem postoupil. Oh, já jsem postoupil. Kokos. Tak to je dobré, že jsem zůstal 10. A je tady Q3. Nečekal jsem, že půjdu do Q3. Trochu jsem to teďka skipnul. Teďka budu muset mírně zastavit. Dát si tohle a můžu jet. Tak. Brzdíme. Já nechci hlavně probrčovat, protože ono to potom
jsou opotřebovaný a moc to nejde teda. V závodě to teda jakoby bude horší, si myslím. Já jsem zapomněl dát DRS. No nic. Šup. No tak tohle bylo hnusně projetý. Tak za tohle se omlouvám, ale to bylo hnusně projetý. Jak... Tohle kolo se mi vůbec nevydařilo. Už hnedka ze začátku. Úplně to vidím. Jedna 18 081. Teď jsem mohl letět do zdi, kdybych to neudržel. Teď projet krásně tu levotočovou zatáčku. Tak. Hop. A jedem. Tohle nebude dobrý. To nebude dobrý pozic. To říkám 7. místo. Oj. A šup. A tady, bum. Kolik? 400, 500. Něco kolem půl vteřiny, hele. Oj. Potom se zeptáme na počasí. Zeptáme se teď. Já jsem se nechtěl zeptat zrovna na tohle. Tak. Jedna 17, pokud jsem tam viděl. 70. No. To vypadá, že možná budu startovat z 10. místa. No, pneumatiky vypadají docela zajímavě. No. Tak se uvidí. Pokud to půjde, pokud ne, tak se to jakoby vlastně budu moct, jo, ale tak schválně bude pršet, je to tam někde, ne, vypadá to, že nebude, ale fakt, asi si půjčím tyhle pneumatiky, jo, je 1.17, je potřeba být třeba aspoň 6. nebo před Lewisem Hamiltonem aspoň, to mám hodně daleko. No. Tak to absolutně nevím, jestli dám. Asi trochu skipnu čas. Tak. No, jdeme na to. Hoj. Jdem. Hezky, no.
Ne. Tohle vidím bledě. Ty kokos, mám tráva. No. Varování ze track limitu, to bylo jasný varování, protože jsem to tam úplně projel. Teďka, aby se mi to vyplatilo... Jsem se trochu zakoukat do času a je to tam. Teď už nemůžu to spackat. Absolutně nejkolika, teď jsem asi třetí. Pátý. Jakoby takovouhle pozici si nezasloužím právě teď, protože jsem to tam jako... With qualifying complete, all that remains now is the main event. We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you Mohl join jsem us dát there. ještě o 300 000 rychlejší. No jo, no. Nedá se svítit. Nedá se svítit. Teďka pojedu 29 kol. Počkej, viděl jsem dobře. Ne, dobrý. Nemá pršet. Tak lidi, čekejte, hned jsem tu. Tak jsem tady. Asi bude jenom zavřít okno. Než se mi to načte, no jo, no. Tak se podíváme, Winter is over. It's time for Formula One 2025. Yes, jak that to long break vypadá. that you've all been coping with so well can now be put to the back of your minds. It's on-track action and it's off-track drama. That's what we're looking forward to. So here we are at Albert Park Circuit, 3.28 miles around, with the streets making for a bumpy surface with little undulation. There are 14 corners around the lake, with the best passing opportunities coming at turn 1 and turn 3. 14 zatáček. Before we begin, let's take a Starting quick grid. look at the grid lineup for today's race. Lando Norris put in a No jo, Lando fantastic lap Norris. yesterday, and he'll start from pole position. And Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Piastri, Charles Leclerc, and Tsunoda. Leclerc, pátý. Alonso, Russell, and Lance Stroll. Stroll desátý, Ocon, po 30, jakoby vidím byl prvý. and Sainz. Behrman, Hulkenberg, Pierre Gasly, and Andrea Kimi Antonello. Bortoletto and Isaac Hadjar rounds off the Isaac grid. penalty jo Almost time for dostal. those Čí, five red čí. and alongside me for this afternoon. Tak. Zahřívací kolo. Třináctým až 14. Potom, protože Albon předjede a Piastri. No. Jsme mít dobrý start. Nebude dobrý start, rovná se nebude dobrá pozice. Tak.
Okay, radar is clear, weather is looking good for now. Tsunoda si myslím, že bude chtít na mě zaútočit. Wow. Okay, incredible park in there, nice one. That's going to give you the edge if you can get good launch as the race starts. Jdeme na to. Tohle vypadá, trochu jsem to tam hodně protočil. Tohle vypadá 4. pozice. Souboje z 3. esky. Hamilton je první hnedka. Já jsem to tam proprzdil. Dobrý, to je. Já jsem se posunul o 3. Tak zkusíme na Norrise přes baterku. A ano, dali jsme Norrise. Nebudu zkoušet teda na první pozici, ale budu se snažit bránit. Každá chyba se počítá. Dobrý, to jsme trošku vyjeli. A co se stalo? Norris to tam narval do zdi, pokud jsem dobře viděl. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Viděl jsem, že Norris to tam naboural do zdi. Nebo co se stalo? Potom se na to podíváme. Nebo já se na to podívám možná. A zajímalo by mě, co se tam stalo. Třeba Norris pojede do pitu. Škoda, že si nerozbil kolo a to by byla možná red flaga. Tak. A ano, Norris je v pitech a tady zaváhání ode mě. GG. Tak teď tě Max Verstappen dojede. Absolutně nevím, proč tam byl ten kontakt se zdí. Teď mě Max Verstappen dá.
teď mě dá, protože si šetřím baterku na dlouhou rovinku. A nebo že by ne, souboj. A ano, vytlačil jsem Maxe Verstappen. Jsem ho tak vytlačil takzvanou tlačenicí. Ale zajímavé mě, co se stalo. Teď mě Max Verstappen dá, ale... Ne, nedá. No, tak mě dá na další rovinku, no takže... Lando Norris vzadu. Hamilton, to vypadá, že možná ještě vyhraje. Teď mě dá Max, pokud neuskromní baterku. Ze souboje, ještě s Oscarem Piastrym. To hrozně podkluzuje. Teď jsem do té zdi málem flaknul já, ale teď mě Max Verstappen dá na DRS, teď už se neubráním. A ano, já jsem se ubránil, fakt. Co dějem? Sice mi ujíždí Hamilton, ale to mi vůbec nevadí. Mně stačí, když budu mít druhou pozici. Okay, Charles, Verstappen behind you now. It is critical for our race that we keep them behind, please. Do 10. kola mám udržet, jo. Tak to nevím. No, tak tady už ho neudržím. Možná... Dobrý. Byl kousek přede mnou. Tak teď jsem to zatočil až moc. Tak a jedem. Vůbec nezatáčí. Chtěl by to safety car. No, a je to v prdeli. A nebo ne? Max tam má nějaký problémy vzadu. To vypadalo na chvíli, ale teď, no jo. Teď ještě, tak teďka ještě ne. Teď tady musím dropnout přes tohle, jinak bych probrzdil a teďka mě dá. No jo, a je přede mnou. Mám DRS-ko. Right, the gap to the teammate ahead of us. 5.3 seconds. Za sebou beru i Oscara Piastryho. To není dobrý.
ten mi podle mě odjede hodně. You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead. Try to get past as soon as possible. Wow. Tyres are degrading Tak. fast. Pojď. Ne. Understood. Copy that. Co děláš? Wow. A tady tu máme kontakt s Tak bro, co se tady kurva děje? Hrozně mi to driftuje, tohle byla kolem mě. Ne, já s tím nedokážu řídit. Já už to někde rozbiju, buď to, nebo... A žlutá vlajka! Hamilton! Hamilton je out! Yellow flag. Co se stalo? Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag. Hamilton má problémy s formulí. Green flag. Můj týmový kolega opouští ten závod na 29 kol. 8. kole, protože má problémy s motorem, se mu kouřilo z toho, jak... A tady to má problém já. Je vidět, že už to chce nový pneumatiky. Lewis has stopped the car. His race is over. No jo, no. Lewis Hamilton. To mám pocit skončil tenhle rok Isaac Hadjar. Protože mu přestala, mám pocit, jít formule. Dobrý, já už to nevydržím na těch pneumatikách. Confirms will receive you at the end of this lap. Tak ať budu poslední, no. Aspoň budu mít lepší body, než má Hamilton. Musím se vůbec dostat do 10. že jo? Pozice. Tady jsou souboje mezi Alonsem a Russellem. To jsou pomalí. Okay, mate, that's it. Go. Okay, that was a fairly decent stop. Well within the times we expected. No. All right, we'll be doing one more stop today. One stop left in this strategy. A teď máme výhodu s Hülkenbergem. To nemám vůbec zahrát, takže to teďka bude hrozný, no. This is our true position. We're on the same strategy. They've pitted as well as us, so warm up your tyres and make the most of this stint. Hodně dojíždím ty přede mnou.
ty, který mají hardy, tak ty mají, ty to možná na tom dojedou, jo, ale to se ještě neví. A tady to je proprždění ode mě a doptela. A je to tady. Posunutí od cca 2 pozice. To probržďování je úplně na hovno. Dobrý, sorry lidi, ale já si to musím vypnout, protože absolutně to, co chci stejně jenom na přiblížení k nim. Lidi, opravdu se za to omlouvám. V Číně si to na 100% nechám. Když říkám 100%, tak 100%, prostě si to nechám. Čtrnáctá pozice. Hedger tady má nějaké problémy. Tady to půjde na brzdy. Dobrý. Teďka absolutně někde první, mám pocit. Verstappen. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 1.7 seconds. Tam se vepředu něco děje. Piastri 12. No jo, no. You're catching the car ahead by a couple of seconds a lap now. Really good. Zkouším na Piastriho a ne. Na brzdy radši ne. Že bychom dostali nějaký poškození a to Okay, nechcem. Charles, lap times are a little erratic at the moment. Let's try and close up the difference between them. Teď jsem se koukal úplně někam. No, až udělám tenhle quest, tak si to zapnu, protože se s tou trakcí na full jezdí úplně na prd.
To prbržování si dám teda nechám, jakože zaplý. Zkusím toho, ne, mě tam úplně Antonelli za prbrždění od Piastryho to tak vypadalo. Sorry, Lando, jsem ti tam musel trochu zavřít, no. No, dobrý body. Čtvrtýho Sainze předjedu snad, ne. Dobrý. Great maneuver. You made it look so easy. Kámo. Teď musím dát čas. Kamo, řekni, že to... Kamo, já jsem to furt nedal? Počkej, kde byl v pitech? Jo. Liam Lawson, jo, přede mnou.
quite what we needed, I'm afraid, but listen, don't worry about it. There's a long way to go, so let's just focus until the end. We're approaching the pit window, and you're going to be on mediums. Kámo, potřebuji, aby někdo udělal safety car. Regulárně to potřebuju. Okay, be careful. We think you're going to start losing some tyre grip anytime now. Kolik mám? 41 na nejvíc. Russell tu druhou pozici chce, on si pro ní jede. Já mu to nedám jen tak. Okay, we want you to pit this lap, so push now, push. Okay, Charles, we want to make sure we're saving some ERS, so let's try and charge it up now. Copy that. Kámo. Okay, pit in this lap, and remember the speed limit. We'll be penalised if we exceed it. Keep that in mind as you approach. Sorry lidi, ale to se nedá. Prostě... Okay, really
really good. You hit that target nicely. There's a long way to go in this race, so let's keep it clean. Kamo zbývá pár kol. To musím dojet už na tomhle. Musím být na pódiu. Toto vidím na hovno. Dobrý. Jdem. Jen co skončí tohle videjko, tak... Takže už natáčet nepůjdu. Tady to... Jsem zaváhal s baterkou. To byl kontakt menší mezi mnou a Ruslem. No. Sorry, musel jsem tě tam zavřít, abych si vůbec nadjel. To už dojedu na těchto kolech. Šest kol do konce. Už se nic jiného nemůže stát, jenom to, že mi bouchne pneumatika. Nic jiného. Jo, to nepojedu už do pitu. Musím to udržet, druhý místo prostě chci.
Sice jsem porušil pár pravidel, ale to už v Číně doufám bude na 100%. Pokud ne, tak prostě to na kontroleru, učím se na tom. Já vím, že všichni říkají, že to je easy, ale a do prdele. Já tomu věřím, že to dám. %. No nic. Teď si musím nechat nabít baterku. Ty vole. Udrž to a je to v prdeli. A teď je to v prdeli. No dobrý. ...71, na nejméně 38. Pojď. Brzda, dobrý, no. Okay, be aware we expect some Tady to vypadá zajímavě. very soon. Kam já ujíždím jenom na baterku.
A je to v prdeli. A teď je to aktuálně v prdeli. To prdele. Brzdy. Já se nezdám prostě. Final lap. Okay, you've just started the final lap of the race. Final lap. Kámo. 80%. Už je vidět ten rozdíl na pravý a levý. Ty vole. Zkusí se do toho zapojit Tsunoda a Tsunoda je třetí možná. Hejteri se dějí souve. A Tsunoda, ano. Ano, Tsunoda je třetí. Kolik? 84. Teďka jsem oficiálně... Yes, come on, we're on the podium. Good job this weekend. That's a great drive. Thank you. Druhá pozice. Konečně driver of the day. Andrea Kimi Antonelli. The checkered flag is out. Bylo to We're gonna be hit. bolestivý na prsty, What a day. ale It's been an absolutely wild zvládli weekend jsme of to. Formula One action. Pod I papírem can't jeden. wait to see what's next. A já doufám, že se vám pro ten závod a videjko všechno líbilo. Jak říkám ještě jednou, pokud ano, dej like a odběr. A jo, můžu se zítra zase, pojede se zítra Čína. Tak zatím zdarec.